o Pelé. O senhor tá pequeno. Adeus! Thank you.
La tragedia de mis días, lo que me secura. Райси писички ты, Сузанки пса. Я скоро пнулась, а с куста на звон минут стекуя. Пуйду самой, а позаснала все будет. Утвор счастье, до присупа, что послала сдала. Píšeš, že ráda mě máš a tráví čestas. Je skoro půnoc a z kostá zvon mi nás připomíná. Půjdu se mejt a pozasínám, co bude dál. Vždyť jsem to ráno, ty na posací dál, za sebou ti říct, že už ti nezavolám. Jako by to mohou, pro pár nocí doly, podvezám všechno, o čem doma si sníš, teď je mi to líto. Člověk může mít rád, tak opravdu z vás. Dvakrát, čiže...
je skoro únos a z kostela zvon mi nos připomíná. Půjdu se mlít a pozasínám, co bude dát. Chtěl jsem to ráno, jen na pose zíral, se sebou ti říct, že už ti nezavolám. Byl jednou pitom a holku, pro pár nocí touhy, podvezem všechno, čem to má si sníš, teď je mi to líp. Chtěl jsem to ráno, i na pose zvídal, se sebou ti říct, že už ti nezavolám. Rychlu by to mohlo, pro pána si to jim, podal jsem všechno, o čem doma si říš. Teď je mi to líto. Tak jo, my vám dáme ještě jednu píseň, jak dostáváme signál ze zákulisí, pak bude ten tížený okamžik rozepření sloupu a potom vás tady možná velice měla překvapí jedna mladá talentovaná zpěvka. Ty se nás vyfotí. A ty nám anděl. Tak.
známých. Radujme se.
Prvníčka,
tě Michal. No ten, Vojta Malé. Jsi živě. To ti teda děkuju. Bude anglická, zpívá jí moje oblíbená písnička, která je i mým velkým vzorem, a to je Christina Aguilera. A ta písnička se jmenuje Have Yourself a Merry Little Christmas.
got me into us once more. Thank you.